Dobrý večer, vítáme vás u pořadu Posvítíme si na vás. Já jsem Břetislav Sobek a hlásíme se vám z Brna. Podle našich informačních zdrojů máme informaci, že se stala nehoda. Pojďme se podívat na místo činu. Před námi tu vidíme totálně zdecimované auto. Okna jsou vybitá, kde přeruchýví přední sedačka. A když se podíváme blíže na zadní plech, vidíme nápis Miluj Morče. Znamená to snad, že toto auto řídilo Morče na dálnici a proto se toto auto nabouralo? Nepravděpodobné. Pojďme se podívat dovnitř auta, zdali tam nenajdeme nějakou jinou indici. Při bližším uhledání vnitřku automobilu zde můžeme vidět zbytky vybavení automobilu, pedlahev a plechovku od piva. Znamená to, že řidič pil alkohol a proto se vyboural? Ne, protože plechovka je na místě spolujezdce, to znamená, že spolujezdec pil. Pojďme se podívat ještě jednou a blíže k sedačce řidiče. Při dalším a důkladnějším ohledání najdeme na místě řidiče koronu. Řidič se nakazil koronou a po nakažení naboural tímto automobilem. I přesto, že už se blíží konec koronavirové pandemie, lidé, buďte na pozoru a poslouchejte naši vládu. Korona útočí, obzvláště v uzavřeném automobilu. Proto mějte své masky na obličejích a nemluvte s ostatními lidmi. Děkuji za sledování pořadu, posvítíme si na vás. Vrátíme se vám k dalším dílu příští týden. Děkuji za sledování. Dobrou noc.